Tahy od Adriánky, od Adriánky. Ne, ty od ní. A ne tahy. To se přetáhla pavu. Já nemám piju pomalu. Tak. Co víš? Jo, ale tohle bude taky dobré. Pozor, máš se pivo. Ale drát, jo? Pojďte pryč, ať Kuba může být. Nic nemá. Pojďte pryč. Pozor, kále. Nemáš na hlavě. Ale dáme to taky sebou. No to mělo těžko prdel, no. To není. Ještě jsem si tady fotil syrový, teď bych to, ještě jsem plánoval, že to budu fotit jednou, když to bude opečený. Už to není. My jsme jedem! No, vy 4 bar, pojď ještě jedno. Pojď ještě jedno eso. To je nějaký drtivý byl, jak já to mám vypíšlet. No, teď to říkám, teď vám to říkám. Kde je? Po 5.